No, průběh dnešního dne se nám moc líbí. Teda už bruslí a líbí se jí, to je nadšená. Je to sport pohybový, kolektivní. Chtěli jsme hlavně kluky, aby šli do kolektivu, protože bydlíme na vesnici, tak aby měli nějaký kolektiv a nějaký zázemí. Ti, co přišli, byli nadšený a můžu říct, že někteří byli až překvapiví, jo, s jakou dobrou náladou přišli.